No dobře, no, jenže prča je, že já jsem asi 14 dní nehrál teď, takže očividně mám něco jako namítat. Problém je, že vůbec nevím, o co go teď. Takže počkat, takže, ale uložil jsem to tady. A to zkusím presnout. Možná jsem to presnul. Takže potom jsem skrze ten plot uviděla hlavní žalobkyni, jak stojí vedle auta. Jako tím Geriškár myslíte... auto pana Edgewortha, ano. Pana Edgewortha? Ano, soudce, přeci jsi četl spis, ne? Nebo ne? A náhodou, jakože nešťastnou náhodou je i ten nůž, kterým byla oběť bodnuta, také pana Edgewortha. Neby, není snad? Edgeworth mlčí. Ano, byl. Jaký to zvláštní případ. A ta osoba, kterou jste viděla, jste si jistá, že to byla obžalovaná? Viděla jsem ji ze vzdálenosti menší než 30 stop. Což je nějakých, já nevím, 30 metrů? Plus minus? Jsem si jistá, že to byla ona. Pokud říká pravdu, jsme v kelu. Řekl pojď, jako zkusme udělat, co můžeme. A i když nemáme žádný důkaz, vždycky si můžeme na něco stěžovat. Ha, OK. Svědkyně, ve svém svědectví jste zcela jasně řekla následující. Žalobci nejsou nic jiného než červy, tím pádem... Jakože jste ta... zaujatá svědkyně. Možná by si chtěl nechat tyhle šílené... Jirko, sakra. Tyhle ne urážky, ale prostě jakože zkrátka tyhle šílenosti sám do budoucna pro sebe, nováčku. No jakože, no zkrátka, ne, já nemůžu přijít na to slovo. Zachraňte mě někdo, pomoc. No, to víte, co myslím. Nařčení, děkuji. Ha, nováčku? Pokud tedy nechceš riskovat následky, které tě budou čekat, pokud budeš o mě pochybovat. Protože si natřepu své vlasy. Muhahaha. Jo, usmažím tě jako tu... jako hranolku. Budeš křupavý na povrchu, ale měkoučký uvnitř. Dobře. To bylo inspirující, ha! Věřím, že už jsem tu hlášku někde slyšela. You could cry. Nemělo by tam být try. Místo cry, jakože... cry nedává smysl, ale kdyby tam bylo try, tak jakože... nemůžete to zkusit přes plagiátorství. Možná jsem, jakože... teď padla na velice nízký post prodavačky obědů, ale moje instinkty jsou stále funkční. To tam nebylo napsáno. Fotografie, vy jste to jste fotila vy? Ten moment, kdy jsem viděla ten zločin, mé reflexy převzali kontrolu a šup. Vyfotila jsem obrázek, vyfotila jsem to. Popravdě, byla to v mém obědu. Jeden můj jedna ta krabice s obědem je ve skutečnosti kamera, no foťák. Předpokládám, že to je více vzrušující, než jenom kdyby se vám to houpalo kolem krku. tuhle fotografii vidím poprvé. Myslíš si, že bych ji ukázala tobě, žalobci? Přemýšlej znovu. Můj přítel pracuje jakože v tom oddělení pro fotografie u kriminálky. Zkrátka v červené komoře. No, tak to je skutečně ale obžalovaná. Oh shit. To teda jo. Ale tohle je bez pochyby Lana Skyová. Takže... co v tu chvíli dělala obžalovaná? Držela ve své pravé ruce nůž. Mě to hraje v jednom sluchátku.
Řekněte mi něco více o tom noži, který podezřela měla v ruce, nebo jako držela. No, řekla bych, že ta část toho nože byla asi, ta čepel byla asi 10 cm dlouhá. Je to tak, pane Edgeworthe? Konec konců je to váš nůž. ano, tak nějak. Žalobci jsou přirozeně velice dobře obeznámeni s rozmístěním důležitých orgánů člověka. Jsem si jistá, že to bylo jednodušší, než uvařit vajíčko pro můj obědový box vajíčkový salát. Vajíčkové salátové překvapení. Fuj. Nemůžete svědčit, jako nemůžete o tom mluvit jako o její schopnosti zabít vajíčko. Chci říct osobu. Phoenix a já se do toho ošivně zamotáváme. Možná, že kuřecí salát by byl lepší metafora? Takže obžalovaná držela nůž, co potom? Potom jako zabodla ten nůž do jeho hrudníku. No počkat. Ona vyfotila ten obrázek. Jo, a když se na něho podíváte. Tak má na sobě krev. A kde je Goodman jako? Když to vyfotila a ona držela ten nůž a potom ho bodla, tak to nedává smysl přece. Počkejte, tak ještě to zkusíme to. To mě nedává smysl tohle. Řekněte soudu, proč jste se nesnažila ten zločin zastavit. Vždyť jste viděla, jak jako si chystá ten nůž k úderu, ne? Pardon. Obhajoba má pravdu. Bohužel v tu chvíli, co jsem si uvědomila, co se děje, už bylo stejně příliš pozdě. Příliš pozdě? Ano. Hned v zápětí, ta hlavní žalobkyně, jakože, zkrátka zasadila tu smrtelnou ránu tou vraženou zbraní. To tam nebylo napsáno. Aha. To není pravda. Je to jenom jakože povrchové zranění, pane Wrighte, to můžeme ještě zvládnout. To jsi říkal už předtím, něco dalšího. Vědecky řečeno, svědectví sečny Starové je dokonalé. To zní pro mě docela fatálně. Co budeme dělat, to je konec, je moje sestra vina? Lidi, jako držme hlavy, jako zkrátka buďme v klidu zatím. A ještě trochu na svědkyni zatlačme, dobrá? Z nějakého důvodu... vzhledem k tomu, že ona vedle mě panikaří, mě nějak jako uklidňuje. Neusmívejte se tak. Nemám tušku, abych si s ní hrál, výborně. Já řeknu, že ne. Mě to prostě pověřili, vzhledem k té fotce je to blbost. Ano, detektivní instinkty nikoho nezajímáš. Já to zkusím předložit tu fotku. Objection, bitch! A vy jste viděla tohle? Pardon, to... Viděla jste sečnu Skyovou, jak oběť bodla nožem? Jak už jsem řekla, ano. Oběť! Přísahám na svůj nejlepší Salmon World lunch. To je určitě vynikající oběd. Prosím tě, soudce. Ale není to divné, podívejte se na tuto fotografii. Tato fotografie, kterou jste vyfotila přímo v tu chvíli zločinu, že? Kdy? Tak proč sečna Skyová nedrží nůž? Aha, tak jsem to získal, tak jsem to na to došel úplně z jiného důvodu, ale to nevadí. Pane Edgeworthe, co si o tom myslíte? Námitka. Raději buďme trošku opatrnější s důkazy, ano? Jste to vy, kdo musí být více opatrný, pane Wrighte. Co tím chcete říct, pane Edgeworthe? Tato fotografie nebyla pořízena před tím bodnutím. Ale po bodnutí. No ale teď ona řekla.
A jak si ti můžete být, ale ona řekla, že to vyfotila a potom zasadila tu ránu, když to sama řekla. No jakože podle krve. No tak to je jasný, to jsem si všiml já, prvá. Phoenix je úplně blbej. Jo, vidíte tu, jakože ty tmavé skvrny na jejím kabátě? Vidíte to černobílá fotografie. A ano, je to těžké rozeznat, ale mohla by to být krev. No, pane Wrighte. Nevidím zde žádný problém, ale já jo. Já osobně zde vidím problém. Žádný problém, až na vás. Pane Wrighte, to tady budete jenom tak sedět a nechat se takhle urážet? Máš lepší nápad? Objection. Počkat. No přesně tak, ale to je v rozporu s tím, co světkyně řekla. Přesně jí řečeno, řekla, že to vyfotila v tu chvíli, co viděla ten zločin, přesně tak. No zdá se, že jsem úplně jsem to jako úplně nebyla jsem jako nedal, jako úplně jsem to neřekla jasně. Omlouvám se. Co? To je všechno? Pokud ti dojde oběd, objednáš si další. Problém vyřešen. Dobře. Pokud to nemáš, pokud se ti to nelíbí, zkus si objednávat jumbo velikosti, obědy velikosti jumbo. Jako z get go, to je jakože drive-thru. Zkrátka z uwalkinga. Dobrá rada. Nejsem si jistá, že ji rozumím, ale dobrá rada. Neměla jsem čas ji zastavit. Žalobkyně Skyová byla chladná, vypočítavá, jako robot. Zabíjela bez bolesti nebo jako bez pochyb, že to byla prostě přichystaná vražda. Jako promyšlená. Ale meditej taky může být meditovaná. No, asi promyšlená, jak to můžete vědět? Podívejte se na její ruce, na té fotografii. No, jsou to rukavice. Takže oni nerozeznají krev, ale rozeznají rukavice, které já teda nerozeznám na té. No, dobře. Vypadá to z největší pravděpodobností na chirurgické rukavice. Proč by je měla na sobě? Nejsou chirurgické rukavice náhodou bílé a tam to rozhodně nevypadá jako bílá, no nic. Pokud to nebylo promyšlené, neměla by na sobě ty rukavice, neměla by je nasazené. Mláh! Tyto rukavice skutečně svědčí o promyšlenosti. Jakože to, že to chtěla udělat, že to prostě měla naplánováno. Naplánovaná vražda. Závažné obvinění. Svědku, přijdete do svého svědectví. Jo, ta vražda byla plánovaná a ty rukavice to dokazují. A co když jenom prostě má ve zvyku nosit ty rukavice? Je něco jako třeba jako rukavice na řízení. To je blbost, Phoenixi. Rukavice byly přidány jako důkaz, když byla obžalovaná a zadržena. Byly to gumové rukavice, které je ten druh, který se používá při pitvě. Jinak řečeno, když hlavní žalobkyně přišla na to místo činu, přišla vraždit. To je jediné nevýchodisko, ale prostě to je jediné, co to mohlo být. Všechno bylo naplánováno, byl to naplánovaný zločin. Aha. Úžasné, omlouvám se, že vás jakože propustili, slečno Starová. Tohle je špatný. Přesvědčila je, že to bylo celé naplánováno. Pokud to dokáže, ten soud už je u konce. Musím nějak dokázat, nebo... No, musím přijít nějak na způsob, jak ukázat, že to nebylo naplánováno. Na druhou stranu, proč by si brala to Edgeworthův nůž, nedonesla by si vlastní? Nebo... Je to jenom povrchová rána, pane Wrighte, zvládneme to.
To už říkala něco dalšího. To je to stejný. Já si myslím, že jako říct, a když je to přednaplánovaný, proč použila Edgeworthův nůž? Proč použila Edgeworthovo auto? Ale ne, kuš. Já jsem to přejel. Pardon. Takže ještě jedno. Somehow, ble, ble, ble. Tady. A když to bylo naplánovaný. Zkusím ten nůž. Přesně tak, proč by najednou brala někdo, jako jak by věděl, že ten nůž tam bude. Světku, víte, co to je? Co se mě snažíte zkoušet? Prodávám, jako dělám v prodeji obědu, chápete? Ten nůž. Nůž, který byl v kufru pana Edgeworta. Skutku, je to můj nůž. Co je s tím případem? Ta zatracená vražedná zbraň, červené auto, všechno patří tamtomu žalobci. Obžhájce je hlavní. Mámy, všichni jsou žalobci špatní lidé. Zlí lidé. Obhajoba má požadavek. Požadujeme po svědkyni, aby nám předkládala přesné svědectví. Cože, nováčku? Ve svém svědectví jste řekla, že Lana Skyová tu vraždu naplánovala. A právě proto měla na sobě ty speciální rukavice. To pro mě jako zní jako přirozené východisko. Ty rukavice skutečně jako připomínají plánování. Nicméně, proč by si taky nevzala tu nejdůležitější věc, no nepřipravila tu nejdůležitější věc? Vražednou zbraň. Oh. No víte, když si objednáte oběd, teda když vám dojde oběd, když ho sníte, tak si objednáte další. Tento nůž tam prostě jenom v tom kufru byl. Dámy a pánové, pokud se chystáte naplánovat vraždu, nezapomeňte tu zbraň. Dobrá. Pořádek, uklidte si v soudní síň. Skvělá, teď už se to otočilo v náš prospěch. Dobrá práce, pane Wrighte. Moje sestra už je takřka volná, já se napiju. Wrighte. Věřím, že další oběd, který bude šíst, je Humble Pie. Co? Doufám, že si nemyslíš, nebo doufám, že si nesnažíš sugerovat, že už se to začalo obracet ve tvůj prospěch. Ne, když jako ne přes tak důležitý detail. Ale... Ale tohle je jako, že to, díky tomu máme díru v tom celé, v té celé teorii. Mé. Žalobu nezajímá, jestli to bylo naplánované nebo ne. Jediná osoba, kterou to zajímá, nebo kterou to zajímá, je tam ta dáma, co prodává ty obojady. Obžalovaná Lana Skyová zabila detektiva nožem. A to je ta jediná věc, která žaloba má prokázat, nic dalšího. On to má pravdu. Velice dobře, pane žalobce. Předpokládám, že si teď myslíte, jak jste chytrý. Ale víte stejně dobře jako já, že to bylo naplánované. Bylo to naplánované, jakože to naplánovala. Kdyby ne, proč by měla nasazené, věřím, že bychom si rádi to svědectví vyslechli ještě jednou. Svědku, prosím, řekněte nám pouze, co jste viděla, ne to, co si myslíte. Jak se opovažuješ? Whippersnapper! Mé síly dedukce nesmí být o nich pochybováno. Vážně. Aha. Lana Skyová chtěla, nebo plánovala zabít detektiva Goodmana.
A právě z toho důvodu ho tu oběť zavolala k těm kancelářím, jako žalobcům. Právě proto tam zavolala. Jsem si jistá, že hlavní žalobkyně měla proti něco proti oběti. Nic jiného by přece nemohlo ten lidský stroj donutit bodat neustále dál a dál. Co? Oběť byla zavolána z policejní stanice ke kancelářím žalobců. To zní trošku naplánovaně, ne? Takže pokud si objednám pizzu, znamená to, že se chystám zabít toho kluka, co jí donese. Ať tak či tak, obhajoba může začít křížový výslech. Počkat, ale bodala dál a dál? To je nesmysl přece. Jedno bodnutí. Děvče, seš v kelu. Tady. Present. Bitch. Řekla jste, že ho bodala dál a dál. Ale to jste vidět nemohla. To mě zkoušíte, pak vyzkouším já vás. Co je toto za oběd? Svý moose surprise. Obávám se, že ten... Ježiš, moose, to je myslím ten jelen, nebo jest takový, jo, ne? Nějaký takovýhle zvíře, jelen nebo sop, sop myslím. Obávám se, že ten sop roste pod našima nohama, jak čekáme, slečno Stárová. Co ti myslíte? Neměl bych to vysvětlovat, ale podívejte se. Pitevní zpráva tvrdí, že smrt nastala díky ztrátě krve z jednoho bodnutí. Aha, máte pravdu. Dobrý postřeh, pane Edgeworthe. Jaký to postřeh, on je opravdu můj hrdina. A co moje námitka, nikdo si ji nevšiml? Nuže, svědkyně. Vy jste si objednal ten crime scene set, že? Děkuji. Vždycky jsem si myslela, že nikdo nemůže zaměnit ketchup za krev. Ale teď už jsem si uvědomila, že i takové chyby jsou možné. Takže tvrdíte, že jste něco jiného zaměnila za krev? Nebo jako, že jste něco jiného považovala za krev? Když zvedla ten nůž, myslela jsem si, že vidím krev na její hrudi. Jako vystříknutou krev z její oběti. Právě proto jsem si myslela, že ho musela bodnout alespoň dvakrát. Ježišmarja, svědkyně, už mlč. Pak nám řekněte, co jste viděla, že jste si myslela, že je to krev. Svědčte. Podejte svědectví. Její červený mafler, to je šála, nebo z takového vypadal jako pro mě jako krev. Aha. Její červený mafler? Čemu říká mafler? Ano, jo, něco jako šála. A hlavní žalobkyně vždycky jednu takovou nosila kolem svého krku. To bude šátek asi, ne? Bětka to je. A cože? To jsem nepochopil. Má pravdu. Slečna Skyová měla na sobě červenou šálu, že? Ale počkat. Není to divné, že jste si to považovala za vystříklou krev? Nebo za stříkanec krve? No, lidé si často zaměňují, moji bratku. For beep. Nevím, co je beep. Takže tenhle vtip nedá smysl. Bohužel. Jo, možná tu, ne? Jako takový ten šátek přes pusu.
možná právě proto tohle místo často připomíná spíše dětskou jako školku. Popravdě. Myslel jsem si, že jsem viděla nějaké stopy krve na jejím hrudi, na jejich hrudi. Nicméně, pitevní zpráva má v tomhle jasno. Bylo zde pouze jedno bodnutí. Zdá se, že ani slečna Starová si není příliš jistá svým vlastním svědectvím. Pane Rajte, to je naše šance. Šance, zajímalo by mě šance k čemu? Slečna Starová se ukázala býti, jakože se velice snadno rozčili, už když jsme se s ní poprvé setkali. Jo, a že jsem pochyboval o jejich schopnostech jako detektiva ji skutečně rozčílilo. Jo, a že ty nejkratší doutnáky hoří nejrychleji, to je vědecký fakt, díky Emo. Zajímalo by mě, nezáleží to taky na... Jo, takže to bylo, tam byl knot. Nezáleží to taky na délce svíčky? Chci říct, přidej více vosku. A dokonce i velice malý knot bude hořet díl. To si musím zapsat. Samozřejmě je potřeba to daleko více vědecky zkoumat. Takže tady něco, jo, ale co? Má tady na krku tu šálu? Teda ten? Lid tam nic nemá na tom krku. Slečno Starová, požaduji vysvětlení. Svědkyně očividně není vhodná pro detektivní práci. Co? Podezřelá na sobě neměla absolutně žádnou šálu nebo žádný šátek, zkrátka nic takového, když bodla tu oběť. Už dokázala jste to sama, svojí fotografii. To jsem měl říct já. Ale to nemůže být. Pouze pravý profesionál by nebyl tak, by prostě neměl tucha. Jsem si jistý, že budete dobrá prodavačka obchodu, nebojte se. Tvrdá slova, ale dobrá. Konec konců, pan Edgeworth vítězí. A nakonec pan Edgeworth vítězí. A co se stalo s mojí námitkou? Byla tam ta šála, ne to, ale něco červeného, ano, opravdu. Nože, takže kde to jsme? Svědkyně nám dala krátké představení a teď zpátky k práci. Co? Nože, dobrá svědkyně, pokračujte se svým svědectvím. Viděla jste zločin. Ale zdá se, že podezřelou o tom, řekněte nám něco o tom. Dobrá. Alespoň něco si pamatuji přesně. Jo, ale bohužel jsme nemohli třeba s tím nejdůležitějším, s nejdůležitější částí jejího svědectví. Nejdůležitější části? Části, kde tvá sestra bodla oběť. To další svědectví, no ta další část svědectví může být okamžik pravdy. A já se napiju. Po vraždě se oběť snažila jakože schovat. Rychle se mi chytila, řekla se mi její práva a zadržela ji. O, ano, a když se mi zadržela, zmínila ten šátek. Právě proto jsem byla zmatená v tom svém předchozím svědectví. Hlavní žalobkyni se podařilo uniknout, ale proti Angel Starové nemáte žádnou šanci, prostě je to zbytečné se bránit.
jste si docela jako furt neustále trváte na tom šátku, že? Útočím jako had a koušu jako kobra. To jsem já, Angel Starová. To nebyla moc dobrá metafora. Za prvé, kobra je něco jako had. Nesnažte se mě obtěžovat detaily, pokud nechcete být kousnut. Ne, děkuji. Poznámka pro sebe, právník Wright byl kousnut hadem. Hlavní žalobkyně se snažila bránit, ale její snaha přišla vniveč.